Chalupská sláď je taková téměř drive-in procházka šumavským rašeliništěm. Ale pokud jste pohodáři, můžete to vydržet i mnohem déle. Sláď se nachází asi 1 km od obce Borová Lada. Je přístupná z parkoviště po účelové asfaltové cestě. Finální část pak po povalovém chodníčku. Klasikou jsou informační cedule s povídáním o zdejším dobývání rašeliny a o fauně a flóře zde žijící. Na konci naučné stezky vás čeká největší rašelinné jezírko v České republice. Děti se zabaví na menším dětském hřišti na začátku stezky. Celý výlet tam i zpět zabere od 30 do 60 minut podle toho, jak moc se kocháte. Většina návštěvníků pak spojuje návštěvu Chalupské slati s prohlídkou sových voliér v obci Borová Lada. Thank you.